Tady hraju nového. Do misterka a ne, prostě nového. Je to smart misterka. Já teď hraju sama, pokud vidíte. A jsem dobře z mých kámošů. Ale zatím budeme hledat skrytý místnosti, než se někdo představil. Tak, tady je první. Jo? Tak, pokud použijete tohleto, koukejte, tohleto, tak si sednete, ale mně to nejde, protože to prostě nejde. A musíte se schovat do křivy a zase to použít, akorát, že to ale se na mě nikdo nemůže připojit. Kdyby to bylo dobré. Tady, když půjdete a uděláte takhle, tak se tady vejdete a dáte zase ten set, ale pokud to bohužel nemáte a nevíte, kolik to stojí, tak to stojí 800 těch coinů. Chápete? Jo, tady zase to křoví. Jo, a tady, kdybyste chtěli, tak můžete jít za tohle. Tohle už nikdo vůbec nenajde. To tady možná to ne. Tohle to nedá. Tady se nedá. Tak tady. A ještě se dá tady. Ale to vám bude čouhat. Já jsem se bugla dobrý. Zatím si chilluju. Prostě ten první server stojí 0 robuxů, chápete to? Pokud máte 100 robuxů, tak si můžete koupit Brookhaven, akorát, že vám to nic neubere. Tady. Momentálně můžete tady do ledničky. A zase tady za dveře. A tady se do té skříně a chápete, víte to. A já bohužel musím jít, takže nepotřebuji jíst a možná vám natočím video, jak získat private server, tak čau. Já se vám zamávám. Čau.